Tak, dneska už naposled. No tak dámy a pánové, tady to je. Ten nechvalně známý papír ze SEFTu. Je 30. června 2016 a končí školní rok, přičemž tento školní rok je pro mě posledním. Juhu! Tak, další školní rok je za náma. Další školní rok skončil a tentokrát to byl školní rok pro mě poslední na základní škole, protože jsem byl deváťák. Vysvědčení, jestli vás to vůbec zajímá, dopadlo relativně dobře. Mám vyznamenání, takže OK. No a užijte si prázdnin. 2 měsíce uteče jak voda, než se nadějete, už budou pryč. A hlavně neseďte u počítače. No, to říká ten právě, že? Nic, mějte se. Čau.